tomto videu si ukážeme něco jednoduššího. Vytvoříme si tady takový přívěšek hlavy pandy. Budeme k tomu potřebovat bílé gumičky a černé gumičky. Tady mám připravený stav. Otočila jsem si ho vlastně obloučky k sobě a vlastně takhle zúženě proti sobě. Začneme přívěskem, a to tak, že si vezmeme 2 černé gumičky, spojíme a natáhneme od středu té střední lajně dopředu. Jo, to máme přívěšek. Teďka budeme vždycky pracovat po 2 gumičkách. Vezmeme si teďka teda bílé gumičky, zase spojíme a dáme tam, kde jsme skončili s tou černou, tak jdeme od středu doprava. Na pravé zůstaneme a zase 2 gumičky spojím. Jdeme v pravé části dopředu. Zase 2 gumičky tam, kde jsme skončili, tak jdeme zase dopředu. A teď jdeme vlastně od prava, šikmo do středu. Stahuju si vždycky trošku dolů, ať se mi potom s tím dobře pracuje a můžu vrstvit. To samé uděláme na opačné straně, takže vrátíme se tady na střed a jdeme od středu zase po 2 gumičkách bílých a jdeme doleva. Tak, teď jsme si to pěkně uzavřeli. Tady v těch středních bodech je důležité, aby jsme dobře vrstvili. Jo, takže aby ty gumičky nebyly přes sebe, protože se nám to potom při tom háčkování bude dobře dělat. Jo, takže aby šly vidět ty vrstvy. Tak. Teďka půjdeme od středu do středu. Zase po 2 gumičkách. Takže tady máme střed. Jdeme dopředu, zase 2 gumičky, dopředu, tady se zastavíme a uděláme pandovi pusu. Na tu pusu budeme potřebovat akorát černou gumičku 1, s tím, že si ji vlastně udělám dvojitě, takže udělám 8 a přetočím. Jo, takže máme z 1 gumičky takovou dvojitou a tu nasadím na ten bod. Tak. A teď můžeme pokračovat s tím, že tady tyhle 2 body zase spojíme, takže 2 gumičky bílé spojím. Tak. Teďka uděláme pandovi uši. Na 1 ouško budeme potřebovat 2 černé gumičky a 1 bílou. Bude to trošku těžší, teďka už použijeme háček. Takže vezmu si černou gumičku a 3krát ji obtočím kolem háčku, takže 1, 2krát, 3krát. To samé s tou druhou. 1, 2krát, 3krát. Jo, ony se nám vlastně ty očka udělají stejně široké. Teď použijeme tu bílou gumičku, zahákneme si ji za ten háček a potřebujeme dostat ty černé gumičky na ten bílý háček, takže bude to trošku těžší. Můžeme postupně po jednom, kdo bude šikovnější, tak může na 1krát. Jo, takhle by to mělo vypadat. A vlastně přeložíme to na půl, takže takhle máme ucho. To dáme na tady ten krajní bod
A to samé uděláme tady na pravý krajní bod. Takže zase 2 gumičky a 1 bílou. 3krát omotáme, 1, 2krát, 3krát. Jednou, 2krát, 3krát. Zase si to takhle srovnáme, ať jsou ty očka stejná. Vezmu bílou gumičku. Můžete zvolit i jinou techniku, mně se to dobře dělá tak, že si to zaháknu nahoru a nevyvléká se mi to. Tak. Jo, zase to máme vlastně takhle, takovou spojenou osmičku. Přeložím, mám druhé ucho a dám ho tady na ten pravý bod. Tak, teď si uděláme oči. Na oči budeme potřebovat 2 gumičky černé a 1 bílou. Zase si namotáme na háček, tentokrát 4krát. Takže 1, 2, 3, 4. Stáhnu na kraj. To samé s druhou gumičkou. 1, 2, 3, 4. Tak. Vezmu si bílou a udělám úplně to samé, co s ouškama. Takže si natáhnu na prst a přetáhnu ty černé na tu bílou. Tak. Teď si to dám zase na ten stav. Tady, kde mám ty uši, tak vlastně na ty samé body si navleču ty oči. A protože mám gumičky 2, oči jsou taky 2, tak si to takhle pěkně rozdělím ty oči od sebe. Můžu si prsty. Tak. Jo, a máme 2 očka. Ještě nám chybí nos. K tomu nosu budeme potřebovat 1 černou, 1 bílou. Obtočím černou 4krát, 1, 2krát, 3krát, 4krát. A na bílou zase natáhneme. Tak vzniklo nám zase taková osmička. A ten nos dáme o bod dopředu. Takže zleva doprava. Jo? Poslední bílou gumičku, co budu potřebovat, si provléknu, potřebuji z ní udělat z té jedné gumičky trojitou. Takže provléknu 1, 2krát. Jo, mám tady takovou trojitou gumičku a dám ji na tady tento bod, ten nejdál ode mě. Tak. Teďka už se vrhneme na háčkování, takže a začneme od toho bodu, který je nejdál od nás. Jo, musíme se podívat, jaké tam máme vrstvičky a potřebujeme se dostat pod tady tuhle gumičku trojitou a vzít vlastně tady tuhle. Takže jdeme háčkem dovnitř. Tak podebereme a vtáhneme dvojitě. Někdy to jde špatně, potřeba si to, když tak třeba posunout prsty, proto je důležité to vrstvení, aby se nám to opravdu teďka dobře háčkovalo, takže je potřeba to dělat precizněji. Takže háček dovnitř, podebrala jsem tu trojitou gumičku,
a jdu dopředu. Tak, obkroužila jsem. Tak, teď nám tady zůstaly 2 řady. Jedna, která směřuje doprava, jedna, která směřuje doleva. Takže teďka zase se potřebuji dostat přes tady tu trojitou, jdu háčkem a pod tou trojitou vezmu zase 2 vrstvy té gumičky, ta, která jde zprava, podeberu a obkroužím ji od pravý bod. Už mi tady zůstala jenom 1 řada, takže háčkem vlezu dovnitř pod trojitou, vytáhnu a dám ji tady. Dám ji tady doleva. Tak, budeme to samé dělat vlastně ve všech těch bodech, vždycky dopředu. Takže já si tady vlastně háčkem zajedu dovnitř bodu, podeberu spodní 2, obkroužím kolem předního. Totéž udělám zase vepředu. Spodní 2 gumičky, jo, vytáhnu, obkroužím dopředu. Takže jdeme na to. Můžeme si třeba pomoct prstem, kdyby náhodou ty vrchní gumičky vyjížděly. Tak. Totéž. Vepředu zase zajedu dovnitř háčkem, vytáhnu ty spodní a dám dopředu, obkroužím. Zase zepředu už půjdu do středu. Můžu si pomoci prstem. Tak. To samé uděláme na levé straně. Takže háčkem zajedu dovnitř, podeberu spodní 2 gumičky, vytáhnu a dám do středu. Zase ze středu spodní 2 vytáhnu a dám dopředu. Obkroužím. Zase si můžu pomoci prstem. A teď jdeme spodní 2 a zase do středu. Tak. Uděláme to samé vepředu, teda ve středu. Takže zajedu háčkem dovnitř, podeberu a jdu dopředu, zase háčkem dovnitř, podeberu spodní 2 a jdu dopředu. Tady jsem nechtě podebrala. Musíme dávat pozor, opravdu držet vždycky ty gumičky, které jsme navlíkli na háček. I když se nám tam budou plést, nějaké boční, dávat na to pozor. Tak. Tady máme hodně vrstev, tady si potřebuji vytáhnout černou gumičku, takže to půjde trošku hůř. Potřebuji se dostat přes všechny bílé, ale zaháknout jenom ty černé. Jo, jde to špatně, takže opravdu je důležité pěkně vrstvit, ať nevezmete nic navíc. Ona je hodně napnutá, takže trošku si ji takhle povytáhneme a obkroužíme dopředu. Tohle je vlastně ten háček, takže aby nám to pěkně drželo, tak si uděláme takovou smyčku, tím, že tu spodní dvojitou gumičku provlíknu. No je teďka taková volnější, to si potom upravíme. Jo, trošku to stáhnu, ale to si potom upravíme, až vyháčkujeme.
Tak, pandu máme hotovou a teďka už vlastně vyháčkujeme z bodu. Neděláme to prsty, ale vždycky používáme háček. Jo, prstem si můžu pomoci maximálně tím, že si to přiložím, ale vždycky tím háčkem. Tak, povytáhnu přívěšek, trošku si upravím, pěkně se směje na nás. Tak a máme během chvilky udělaný přívěšek pandy.